Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. V dnešním videu si budeme povídat, kde ušetřit a zároveň kde si připlatit v péči o pleť. Tohle je podle mě dost složitá otázka. Často se mě ptáte na Instagramu, jaký produkty máte například upřednostnit v té, jak kdyby, ceně, do kterých více investovat a naopak u kterých vám například stačí produkty z drogérie. O tom se tady dneska v tomhle videu pobavíme. Předtím než začneme, tak určitě nezapomeňte dát odběr tomu kanálu, dejte like tomuhle videu a taky budu strašně moc rád, pokud napíšete nějaký fajn komentář. Děkuju vám moc. Předtím, než začneme, tak bych ještě chtěl říct, že vlastně ta cena často i odpovídá problému vaší pleti. Takže ve chvíli, pokud vy máte opravdu přecitlivělou pleť, tak je jasný, že nějaký čistič za 150 korun, který bude narvaný nějakýma parfémama a tak dál, tak by vám třeba nemusel sedět a proto budete muset šánout k jiný značce anebo do trošku jiný cenový kategorie, která je opravdu dělaná pro ten váš typ pleti. Ale myslím si, že i pro citlivý typ pleti nebo pro nějakou atopickou pleť opravdu se dají najít čističe a i jiný produkty z těchto kategorií, které budu zmiňovat, který vlastně vám splní ten efekt bez toho, abyste vy museli do nějaký vyšší cenový kategorie. Kdybych měl nějakým způsobem vysvětlit tu ideologii, jak já vlastně přemýšlím nad skincare, tak je to vlastně tak, že já to beru jako takovou pyramidu. Pro zjednodušení bych rozdělil skincare na takových 5 částí. Tedy na 5 kroků, který si myslím, že by asi každý měl do své péče o pleť 100% zařadit. A to je čištění, tonizace, sérum, nějaký hydratační krém a potom nějaký ukončení rutiny, ať už SPF přípravkem nebo nějakým olejem. Když si tedy představíte takovou pyramidu, kde vlastně dole je těch 5 kroků a vlastně vertikálně jsou jak kdyby takový 3 cenové kategorie. Tady tohle z tom grafu vy vlastně můžete vidět, kterým produktům a kterým vlastně částem té rutiny dávám vlastně přednost, co se týče nějaký cenové hladiny. K každý tyhle z té kategorie, kterou vlastně budu zmiňovat, zároveň dole v popisku pod videem budete mít veškerý produkty vypsány a budu tam zároveň i přidávat další produkty, které třeba časem vyzkouším a myslím si, že by se do tady tyhle z těch kategorií hodily. Takže určitě pokud budete chtít třeba nějakou inspiraci na produkty z těchto kategorií, dám vám tam vždycky jak z drogérie, tak i z nějaký parfumery, abyste si fakt mohli vybrat tu vaší cenovou kategorii, tak určitě se nezapomeňte kouknout dole do popisku pod video. Pojďme si tedy tady těch 5 částí rozebrat zvlášť a pojďme si vysvětlit, proč u některé části té rutiny se vyplatí ušetřit a proč u některých naopak se vyplatí připlatit. Ve skincare rutině vždycky začínáme čištěním a tady tohle je opravdu jeden z nejvíc důležitých kroků pro to, aby vlastně ty ostatní další kroky fungovaly tak, jak mají. Já obecně, jak už jsem vám mnohokrát říkal, opravdu preferuju dvoufázový čištění pleti, zvlášť u lidí, kteří nosí fakt SPF přípravky nebo make-up. Tam si opravdu myslím, že to dvoufázové čištění je jediná cesta, jakým způsobem jste vlastně vy schopni důkladně vyčistit tu pleť do hloubky a odstranit vlastně veškeré nečistoty, jak z povrchu pleti, tak zároveň z těch pórů. Díky tomu právě potom ta následná skincare mnohem lépe prostupuje vlastně do té spodnější části té pokožky. Pokud se budete ptát, proč vlastně čištění dávám vlastně na ten nejnižší cíp toho trouhelníku, tak je to proto, protože si myslím, že opravdu čistící produkty, které jsou aktuálně na trhu, klidně už i v drogérii, jsou natolik kvalitní a na tak dobré úrovni, že úplně nevidím důvod si kupovat cleanser například za 1000 korun. To opravdu mi přijde jako vyhozený peníze. To dvoufázové čištění vždycky by mělo začínat nějakým balzámem nebo odličovacím olejem, kterými vlastně odstraníte veškeré složky, které jsou vlastně rozpustné v tucích nebo v oleji. Tady, jak víte, já absolutně miluju od značky D. Inkelis jejich Oat Cleanser. Tohle je opravdu skvělý čistič, který opravdu odstraní tu největší vrstvu těch nečistot z pleti. A zároveň ta cena je naprosto skvělá a to balení je obrovský, takže vám to vydrží opravdu velmi dlouhou dobu. A druhý produkt, který by určitě stál za vyzkoušení, je mycí olej od značky Jaya z jejich řady Gdan Skin. Ten je taky naprosto skvělý a opět ta cena je to Jaya, takže tam úplně nemůžete šlápnout
šlápnout vedle. Ale jak už jsem říkal, pro více produktů určitě koukněte dole do popisku pod video. Druhým krokem v čištění pleti je nějaký čistící gel, který zase veme ty nečistoty, které jsou nějakým způsobem rozpustný ve vodě. Ten vlastně tu pleť i dokonale dočistí, tak aby vlastně ta pleť byla úplně čistá. U čistících gelů je to úplně stejně jako u těch udličovacích balzámů. Tam bych řekl, že to, co se aktuálně dá koupit v drogérii nebo v lékárně, je naprosto dostačující pro tu vaši pleť. A vlastně nemáte důvod si kupovat nějaký zase odličovací čistící gel do tisícovky. Fakt mi to přijde zbytečný. Co se týče těch čistících přípravků na obličej ve formě gelu, tak si myslím, že naprosto skvělý má například Neutrogena, CeraVe, již zmíněný The Inkylist, anebo zase Jaya. Tam si opravdu myslím, že těch druhů, těch čistících přípravků je natolik, že opravdu si tam vybere jak suchá pleť, tak atopická, tak masná pleť, nebo nějaká problematická. Opravdu si myslím, že fakt těch čistících přípravků na trhu je velké množství a za super ceny. Pokud půjdeme v té pyramidě trošku výš, tak narazíme na tonika. Jak víte, tak já tonika absolutně miluji, opravdu jsou to produkty, které absolutně nevynechávám za každou cenu ve své rutině. Přijde mi, že jsou opravdu jako pomocní, pokud víte, co od nich očekáváte. Jak víte, tak zase já tonika rozděluji na takový dva druhy. Jedni jsou opravdu takový ty tonizační tonika, který mají opravdu tu pleť jenom sklidnit, vyrovnat to pH a zároveň zvlhčit před nanesením nějakého séra. Druhá kategorie jsou tonika, který mají v sobě nějakou aktivní látku. Obvykle to jsou tonika, který mají v sobě například vitamin C, anebo to jsou tonika, který mají v sobě například kyselinu glykolovou nebo nějakou jinou exfoliační látku. Tady tyhle tonika já naprosto miluju. A důvod, proč je za mě velmi důležité používat tonika, je proto, že ta jejich molekulární hmotnost, tedy ty molekuly, které vy vlastně dáváte na tu pleť, jsou jedny z nejmenších v té skincare, tudíž vlastně jsou schopny prostoupit co nejhlouběji do té vaší pokožky a zároveň mnoho z nich je schopno vám jak vyrovnat to pH, tak zároveň je schopno pomoct právě tomu séru k tomu, aby vlastně do té pokožky šlo mnohem hlouběji. Co se týče tonik, tak tady mám i samostatný video, takže pokud vás zajímá trošku víc na téma tady tyhle z toho kroku skincare, tak se určitě koukněte i na tohle to video a produkty, které třeba doporučuju z těchto dvou kategorií toneru, tak jsou zase dole v popisku pod videem. Na vrcholu té mé cenové pyramidy jsou séra. U těch si opravdu myslím, že není úplně na místě nějakým způsobem zásadně šetřit, protože právě to sérum má v sobě většinou nejvíce aktivních látek a zároveň prostupuje nejhlouběji do té vaší pokožky díky tomu, že většinou séra jsou opravdu jako molekulárně menší, takže právě díky tomu mnohem lépe prostupují do té vaší pokožky. Zároveň nakombinovat správně sérum tak, aby mělo dostatečné množství aktivních látek nebo nějakých hydratačních látek, je opravdu velmi složité a opravdu velmi nákladný proces, tak právě proto i u mnohých značek je vlastně sérum většinou dvojnásobná cena klasických produktů, protože zkrátka ta formulace je mnohem složitější a zároveň pokud to sérum nese víc produktů, tak zkrátka není úplně jednoduché je udržet stabilní a to je právě jeden z důvodů, proč právě séra mají většinou vyšší částku a já osobně do nich právě i taky víc investuju, protože pokud používám opravdu nějaký kvalitnější sérum, který je nadupaný různýma aktivníma látkama, je tam kvalitní více molekulární kyselina hyaluronová, tak opravdu ten rozdíl je vidět opravdu velký a zároveň opravdu vy vidíte z dlouhodobého hlediska to, že ten produkt opravdu prostupuje hluboko do vaší pokožky, tudíž dělá i dlouhodobější efekt a pomáhá právě i třeba proti vrázkám nebo nějakým větším dlouhodobějším problémům na pleti. Séra na tomhle tom profilu zmiňuji často, ale opravdu jedno z nejoblíbenějších, co se například týče kyseliny hyaluronové, mám od značky Renovality. Skvělá séra jsou taky například od značky Kiehl's anebo od značky Caudalie. Z drogérie mám taky třeba strašně moc rád séra od značky L'Oréal. Opravdu si myslím, že ta kvalita těch sér je na opravdu velký úrovni a ta cena je tomu opodstatněná, ale rozhodně to není cena, která by vás nějakým způsobem zrujnovala, ale ta kvalita tam doopravdy je. Když půjdeme z vrcholu toho trojúhelníku dolů, tak se dostaneme ke krému. Tady tohle to musím říct, že je kategorie skincare, která pro mě donedávna byla velmi problematická, protože opravdu na
najít krém, který má nějaký účinky a zároveň mě nějakým způsobem nebude dráždit nebo ucpávat, pro mě bylo velmi složité. Z toho důvodu jsem třeba i dřív používal víceméně jenom značku Dermalogica, protože ta vlastně mě neucpávala, ale zase ta cena těch krémů je někde trošku jinde a musím říct, že pokud hledáte, tak opravdu se dají najít krémy, které jsou opravdu levné a mají dost podobný efekt, který pro mě právě měla ta Dermalogica, a to sice to, že skvěle tu pleť zhydratovali, ale rozhodně mi neucpávali pory, což pro mě byl opravdu velký, dlouho neřešitelný problém a podařilo se mi ho vyřešit celkem jednoduše. Takže i tady najdete opravdu velmi levný krémy, který můžou vám nějakým způsobem pomoct, ale jak víte, tak já třeba mám rád i krém od značky Benefit, který je takovej hutnější a už stojí třeba tu 1000 korun, ale zase vám vydrží strašně moc dlouhou dobu a ten efekt prostě za to stojí. A zase pokud vy máte nějakou preferenci, co se týče vašího typu pleti, máte nějakou problémovou partii, máte atopický ekzém nebo opravdu velmi náchylnou pleť na ucpávání pórů, tak tady tohle z toho opravdu zase bude pravděpodobně vyžadovat buď to, že vyzkoušíte trošku víc krému, anebo půjdete do nějaký vyšší cenové kategorie, ale ani tam nemáte úplnou jistotu, že vám to bude zrovna sedět. V poslední době musím říct, že mě velmi překvapila jak značka Neutrogena, tak i značka Jaya. Tam jsem se dřív krému na obličej celkem obával, ale teďka už testuju asi třetí druh krému a musím říct, že jsem fakt fascinovaný tím, že i v těchto cenových kategoriích, které jsou opravdu jako dole, tak ty krémy opravdu fungují skvěle, hydratují a zároveň neucpávají tu problematickou pleť, což je za mě naprosto dokonalý. Tak pojďme zase na tu poslední kategorii z druhé strany toho trojúhelníku, a to jsou teda SPF a nebo nějaký oleje, kterýma uzavíráme tu rutinu. V denní péči samozřejmě to je vždycky SPF, jak víte, tak já opravdu každýho vždycky navádím k tomu, aby SPF zařadil do své denní rutiny. Opravdu je velmi důležitý používat SPF krém každý den, každý ráno a ideálně ho i reaplikovat během dne. Opravdu pokud hledáte produkt, který je anti-age, který opravdu vám pomůže s tím, aby se vám ty vrásky dělaly co nejméně, tak to není retinol, není jsou to žádný kyseliny, ani nějaký kolagenový přípravky, ale je to opravdu to SPF, protože to vám vlastně chrání tu pokožku před tím, aby ji sluneční záření poškodilo. A opravdu to funguje, je to opravdu vyzkoušený a vědecky prokázaný. Takže opravdu pokud chcete zabránit stárnutí pokožky, tak SPF určitě musí být ve vaší rutině. Jak víte, tak já mám oblíbený SPF od značky Dermalogica, je to ta jejich Prisma Protect SPF, ale musím říct, že za poslední dobu jsem vyzkoušel SPF například od značky Garnier. V České republice se dá celkem těžce sehnat, ale jde to, seženete ho například online a musím říct, mě naprosto dokonale překvapilo. Seženete ho za nějakých 260 korun a ta textura je naprosto dokonalá i pro masný typ pleti. Neucpává pory, žádným způsobem to neštípe v očích během dne, je to fakt super. Stejně tak absolutně miluju například La Roche-Posay, jejich Atelios, to je opravdu velmi skvělý SPF přípravek. Ta cenová kategorie u La Roche-Posay už je vyšší, ale musím říct, že zase se to celkem vyplatí, protože ty jejich SPF přípravky jsou opravdu na vysoké úrovni. A pokud byste se chtěli trošku rozmazet, tak určitě moc doporučuji vyzkoušet nějaký pravý korejský nebo japonský SPF. Opravdu v těchto zemích právě SPF přípravky jsou jedny z nejlepších, protože ta technologie je opravdu nejdál a ty SPF přípravky jsou fakt jako vymazlený v tom stylu, že vy si dáte na obličej fakt takový jemný gelíček. Absolutně to nemá takový ten klasický film, jako mývají některý SPF přípravky. Dokážou i krásně hydratovat a zároveň vlastně vůbec na té pokožce nepůsobí jako klasický SPF přípravky. Takže pokud se chcete rozmazet, tak určitě korejský nebo japonský SPF přípravky jsou za mě top. Zase na tohle téma SPF přípravku tady mám na tomhle kanálu video, takže pokud byste se chtěli kouknout a trošku proniknout více do toho, proč je opravdu důležité nosit SPF každý den, tak se určitě koukněte na to video. Stejně jako produkty, tak i tady tyhle videa vám dám dole do popisku pod video. A druhá kategorie tady tohle z toho ukončení vaší skincare rutiny bude večer pravděpodobně nějaký olej. Za mě je tady tohle kategorie opravdu velmi důležitá, ať máte pleť suchou, mastnou, je to opravdu celkem jedno, protože vidím velký rozdíl, pokud použiju jenom nějaký noční krém, a
anebo pokud na ten noční krém dám potom nějakou vrstvu nějakého oleje, který vlastně dopomůže uzamknout tu vlhkost a veškerý ty další produkty v té vaší pleti. Na tady tohle je například nejlepší skvalan. Skvalanový olej je velmi známý tím, že je nekomedonní, takže i pro pokožku, která je aknózní nebo mastná, je naprosto skvělý, protože vám ve většině případů nebude způsobovat žádný akné nebo pupínky a jeho velkou výhodou, krom toho, že skvěle zadržuje vlhkost v pokožce, je také to, že sám o sobě je hydratační. Takže pro pleť, která je dehydratovaná, suchá, je podle mě tady ten olej úplně jedním z nejlepších olejů, který aktuálně jste schopni koupit na trhu. Ale jak říkám, i já se svojí pletí, která je mastná nebo smíšená, si skvalanový olej dávám skoro každý večer, anebo používám retinoly, které jsou vlastně v tom skvalanu zředěný. Takže tady tohle to mi přijde jako nejlepší kombinace. Jak víte, retinoly já absolutně miluju. Opravdu si myslím, že jak SPF, tak retinoly, pokud používáte, tak vlastně to je takový jako nejlepší kombo, co se týče nějakého anti-age přístupu k pleti. Pokud ale budete chtít použít na konec téhle rutiny třeba nějaký mix olejíčku, tak tam zase je trošku větší cena, protože zkrátka ty oleje jsou každý trošku jinak drahý a opravdu vytvořit skvělou kombinaci olejů, která bude vlastně jako funkční po všech stránkách, je velmi složitý. V téhle kategorii já například mám nejradši Kiehl's Midnight Recovery Concentrate. Oni to vlastně nazývají jako sérum, ale já to vždy používám na konec své večerní rutiny a musím říct, že i přes tu cenu, tak opravdu vidím velký rozdíl, pokud tady tenhle olej použiju nebo pokud ho nepoužiju. Takže určitě pokud hledáte nějakou skvělou kombinaci různých olejů, tak aby vám vlastně každý ten olej dal nějakou tu svoji vlastnost nebo vlastně tu prospěšnost, tak určitě Kiehl's Midnight Recovery je moc super. Zase veškerý produkty budou vypsaný dole. Tak jo, to bude asi všechno. Tady těch z těch pět kategorií si myslím, že je opravdu to nejdůležitější, co byste určitě ve své skincare měli každý používat. Pět kroků je podle mě takový základ pro to, pokud opravdu chcete brát svůj skincare vážně. Určitě tady chybí například nějaký masky nebo oční krémy. Tady tohle si myslím, že je taková velmi specifická kategorie. Zase, pokud jste člověk, který například nemá oční okolí citlivý, tak jako já, tak si tam klidně můžete dát jak to sérum, tak ten krém, tak klidně i ten olejíček. Mně osobně to třeba nevadí, ale určitě mám ve svém okolí i lidi, kteří potřebují mít ten oční krém, protože zkrátka je tvořený přímo pro to oční okolí, takže ve chvíli, kdy se vám například dostane do očí, to není zas takový problém, jako když se vám tam dostane nějaký krém, který vám může samozřejmě to oční okolí dráždit. Takže to je zase určitě na tom typu té vaší pokožky a u masek, tam to máme každý rozdílný. Takže určitě pokud vás bude zajímat nějaký větší rozptyl produktu, určitě doporučuji se kouknout třeba na moje minulá videa oblíbenci nebo třeba oblíbenci za celý rok. Tam opravdu ten rozptyl těch produktů je velký, je tam určitě i víc produktů, než jsem ukazoval tady, tak si myslím, že by to pro vás mohlo být přínosné, pokud hledáte různý druhy nových produktů. Tak jo, to už bude k dnešnímu videu fakt všechno. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jestli například to máte nějak jinak, nebo jestli jdete podobným schématem, jestli například ve skincare šetříte taky v některých produktech, nebo se dopřáváte, nebo například jestli máte vy nějaký skvělý produkty, které jsou za skvělou cenu a opravdu vám třeba nahradili nějakou drahší kategorii produktu nebo nějaký drahší produkt. Moc by mě to zajímalo, co zase funguje vám. Předtím ještě než se s váma rozloučím, tak zase poprosím, jestli byste tady tomu videu dali like, pokud byste mě dali odběr a zároveň pokud byste napsali nějaký fajn komentář, budu vám za něj zase strašně moc vděčný. Zároveň budu moc rád, pokud mě budete odebírat na mém Instagram účtu, kde je naprosto dokonalý s váma komunikovat na denní bázi, sdílím tam hodně ze svého osobního života, tak pokud vás tady tohle zajímá, určitě mě tam taky můžete sledovat. To už je dneska fakt všechno, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!